Jo, tady je Sanchez, a.k.a. J.K. Sanchez. Těším se na vás 26.12. na Mejdanu v České Lípě. Jsem hrozně rád, že si můžu zpětně zahrát v mém rodném městě a dotáhnout něco málo z té streetdancové kultury zpátky tam, odkud jsem já sešel. Těším se, teď nevím, jestli je správně ten klub prdel, ale bude to určitě velká prdel, protože dovezu kopec hudby, dovezu hip-hop, dovezu funk, dovezu house, dovezu elektro, dovezu breakbeat a tohle všechno vám dovezu na servíru na Mejdan, který s Hakimem pořádáme 26. prosince pro českolipáky, pro fila z České Lípy. Takže vy všichni, co máte rádi hip-hopovou kulturu, musíte dorazit, ok? Těším se na vás, zatrsáme si, dáme check-iny, poslechneme music, dáme škopky, jak se říká v České Lípě, ok? Takže 26. Česká Lípa comeback. Yeah.